Luke chapter 2. Lukáš kapitola 2, dejte to na obrazovku, prosím. Hallelujah. And when 8 days we accomplished for the circumcision of the child, his name was called Jesus. A když se naplnilo 8 dní pro obřezání dítěte, bylo mu dáno jméno Ježíš. Which was so named of the angel before he was conceived in the womb. Což bylo jméno, které mu dal anděl předtím, než byl počat v lůně. Now her name is Timaeo. Holčička se jmenuje Timea. What does it mean in there? Co znamená Timea? Aha. Radostná a dobré nálady. Yeah, you should make a song of that, okay? Sometime. Měla bys na to složit píseň, Julčo. Nice. Julčas radost. Julčina radost. Dobrá nálada. Praise the Lord. And so, in verse 22 says, and when the days of her perfection were accomplished, according to the law of Moses, were accomplished, they brought him to Jerusalem to present her to the Lord. A když se naplnili dny jejich očišťování, to je verš 22, podle Mojžíšova zákona, přinesli jej do Jeruzaléma, aby ho postavili před Pána. Yeah, Jerusalem was where the temple of God was. Jeruzalém byl místo, kde byl tehdy Boží chrám. That was the house of God. Boží dům. Just like she's brought to the house of God today. Jako je Timea dneska přinesena do Božího domu. To present. Aby byla předložena, představena. To God. Bohu. As it's written in the law of Moses, every male that opened the womb shall be called holy to the Lord. Jak je napsáno v Pánově zákoně, každý mužského pohlaví, který otevírá lůno, bude nazván svatý Pánu. Christ sanctified every child. Kristus posvětil každé dítě. He said that all of them belong to the kingdom of God. Řekl, že každé takové patří do Božího království. Hallelujah. As he said in Matthew 19, Matoušovi 19, he laid his hands on them, když pokládal na ně své ruce, and blessed them. Žehnal jim. Wonderful. To je skvělé. To have the touch of God. Získat dotek Boží. Eli. Brzy. In your life. Ve svém životě. That hand shapes and guides. Ta ruka tě potom tvaruje a formuje a pomáhá. When the child is presented to the Lord. Když je dítě předloženo Pánu. His or her angel draws closer. Její nebo jeho anděl se k ní přiblíží. And the demons get away. A démoni musí zmizet. The angel said, to je moje, to je moje. Anděl bude říkat, nesahat, to je moje. To je moje, to je moje, to je moje. Don't touch it, to je moje. Nesahat, to je moje. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. And now let's see what he also says. And to offer the sacrifice according to that which is said in the law of Lord, a pair of turtle doves or two young pigeons. 24. A aby dali oběť podle toho, co je řečeno v Pánově zákoně, párek hrdliček nebo dvě holoubata. So understand. Rozuměj. It is the rule of the word of God. Že to je pravidlo stanovené Božím slovem. When you're coming to present a child to God. Když přinášíš dítě Bohu. You bring a gift to God. Přines Bohu dar. Not to pastor. Ne pastorovi. I'm not dying of hunger. Já neumírám hlady, ha? Okay. So sometimes people think, well, I'll give it to pastor. Někdy si lidi říkají, no, musíme ho pastorovi něco do toho dát. No, ale co já s tím? The only way you can get a blessing out of what you are giving. Jediný způsob, jak získat požehnání z toho, co dáváš, is when you have God in your mind. Je když pořád myslíš na Boha. And if you have God in your mind, that's when you can give the right gift. A pokud myslíš na Boha, tehdy dokážeš dát správný dar. So you can ask yourself, takže se ptej sám am I really sebe, going to give this to God too? Dávám tohle skutečně Bohu? So you estimate what God is worthy of. Tak si ohodnoť, za co Bůh stojí. And if Christ is standing here today, že kdyby tu dneska stál Kristus, this is what I'm going to give to him. Tohle dávám teď Kristu. If you think of that, když se nad tím zamyslíš, I think I need to do something different. Já bych asi měl vymyslet něco jiného. Cain came to offer something to God. Kain přišel obětovat Bohu. He didn't care. A vůbec mu to bylo. Didn't even think about. Jedno, vůbec se nad tím nezamyslel, neplánoval nic. That day, ten den, počkej. But Abel thought about. Ale Abel to promyslel. Whom am I going to give this gift to? Komu tu oběť, ten dar vlastně přináším? To God. Bohu? I got to prepare for that. Tak to se musím připravit. That's no common thing. To není nic obyčejného. I'm going to give it to God. Tohle budu dávat Bohu. And when you give it to God, a když to budeš dávat Bohu, you get the gift from God.
tak také od Boha dostaneš svůj dar. You get a blessing. Své požehnání. If you have a church and pastor and pokud whatever, myslíš na církev, na pastora a nobody's worthy of your gift by that time. Tak v to, než to takhle jako probereš, tak si vlastně ty dary nikdo nezaslouží. Let's not give like Cain. Nedávejme jako Kain. Let's give like Abel. Dávejme jako Abel. Think. Přemýšlej o tom. Have it in your mind. Zamysli se nad tím. Whom you are bringing a gift to. Komu ten dar tedy přinášíš? Christ, if you are standing here today. Kriste, když bys tu dneska stál fyzicky. That's what you are worthy of. Tohle si ode mě zasloužíš. We have a baby today. Dneska je tu dítě. Fantastic child. Úžasný miminko. To give to God. Budeme ji vydávat Bohu. Hallelujah. Hallelujah. That God might lay His hand on ať Bůh na ní položí svoje ruce. And bless. Ať jí Bůh požehná. Our God is not a religion. Náš Bůh není náboženství. He's not church. On není církev. He's not organization. On není organizace. He is a person. On je osoba. He sees. Vidí. He knows. Chápe. He understands. Rozumí. He is a person. On je osoba. And he knows when we really honor him right. A on ví a vidí, když ho ctíme tak, jak se má. That's why when we come to church, don't let your troubles to overshadow your worship. Proto, když přijdeš do církve, nedovol, aby tě tvé starosti a tvoje trápení tak obtěžkaly, že zastíní tvé uctívání. If not, you're just worshiping your trouble. Protože když to neuděláš, když to neodložíš, uctíváš pouze svůj problém, nic víc. Spit on the trouble, poplivej svůj problém, poplivej ho. Pohrdním a uctívej svého Boha. Můžeme se postavit, prosím, a vydat dneska Timeu Urbancovou. Timeu Urbancová. Timeo. Ve jménu Boha Otce, Syna, Svatého Ducha, ve jménu Ježíše, tě dnes vydávám Bohu, všemohoucímu Bohu, Bohu Abrahama, Izáka, a Jákoba, God and Father, Bohu our Lord a Otce, Jesus Christ. Syn našeho Pána Ježíše Krista. Hey, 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 let the heaven be open. Ať se nebe otevře nad tebou. And God's purpose for your life. Boží záměr s tvým životem, ať je pevný. And grace for milost every season pro každé období tvého života. Wisdom for your mother, moudrost and grace. Pro maminku, milost and pro ní, pro tatínka, milost. To be the best mom ať jsou nejlepší tatínek s maminkou, které jsi mohla přát. And I bless you. Žehnám ti ve jménu Ježíše, aby nemoci, které se chytají děti a zlo, které útočí na miminka, se tobě nedostalo a nedostalo se tě, abys byla radostí pro svou matku a pýchou pro svého otce. Abys byla požehnáním pro svou generaci. Žehnám ti, Timeo, ve jménu Pána Ježíše Krista. Haleluja. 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 Už se usmívá. Haleluja. Mama, can you come? Can I ask mom, can you come, please? Hanko Soukupová, pojď se. Give her the microphone to prayer, please. Haleluja, Timeo, děťátko krásný a milovaný Bohem, přeju ti a předkládám tě před Boha. Ve jménu Ježíše Krista tě povolávám, aby si byla tím, kterou tě Pán Ježíš chce mít. Aby si šla po cestách, která pro tebe Pán připravil, aby si byla požehnáním nejen pro rodinu, ale pro i pro celé okolí. Ve jménu Ježíše Krista. Amen. Amen. Bro André, please. Thank you. Haleluja. Haleluja. Nebeský Otče, ve jménu Ježíše Krista, já ti děkuju, Pane, za tenhle život, Pane. Tenhle život, který ty dal, Pane, který ty učinil, Pane, který, Pane, naplanoval před stvořením světa, Pane. Já děkuji ti za Timeo, děkuji, Pane, za to, že učinil jí radosti pro své rodiče, Pane, za to, že naplanoval její cestu, Pane, za to, že dal jí na cestu anděla svého, který ji chrání, Pane, na každý jí kroku, Pane, ve jménu Ježíše Krista. Já žehnám ji, žehnám její rodině, žehnám jemu okolí, žehnám babičkám, dědečkám. Ve jménu Ježíše Krista já modlím se, Pane, aby ona stala světlem tvých rukou, Pane, aby stala svícení, které svítí a nestojí pod stolem, ale na stole. Ve jménu Ježíše Krista, ať roste zdráva, ať roste zdráva, ať přináší, Pane, radost a pokoj, Pane, ve svým rodičům a svým okolí. Ve jménu Ježíše Krista, žehnám ji ve jménu Ježíše Krista. Amen. Amen. Stretch your hand, please, and bless them, please. Stáhněte ruce na ně, prosím, žehnejte jim. And God give you all you need. Ať ti Bůh dá všechno, co potřebuješ, proto aby si byl otcem. And I
bless. Žehnám ti. In the name of Jesus. Ve jménu Ježíše. God, you need a ti Bůh dá všechno, co potřebuješ pro to, aby jsi byla požehnaná matka. Buď požehnaná ve jménu Ježíše. And other babies are coming, so prepare to be a big sister. Ostatní miminka ještě přijdou, tak se připrav, že budeš dělat like velkou sestru. Hallelujah. Let's give them a hand, please. Praise the Lord. Zatleskáme jim, prosím. Hallelujah. And go ahead and bless them as they leave. Požehnejte jim, až budou odcházet, tak jak umíte. Bůh vám žehnej. Thank you, můžete Jesus. Se posadit. We already began on Friday. V pátek jsme začali to discuss probírat after the conference. Co po konferenci? After an encounter with God. Co po setkání s Bohem? What next? Co dál? We thought of Elijah. Mluvili jsme tu o Eliášovi. The great prophet of God. Což byl velký boží prorok. Who had a great move of God. Který prožil obrovské boží jednání ve svém životě. And you know the story. Sami víte. 3.5 years. 3.5 roku. Israel was under drought. Izraelci trpěli suchem. By his word. Na základě Eliášova slova. Kvůli hříchům Achaba and Jezebel. A Jezábel. The nation was under judgment. Národ byl souzen. Because they filled the land with witchcraft. Protože Achab a Jezábel naplnili zemi čarodějnictvím and devil worship. A uctíváním ďábla. So God locked the heavens. Bůh zamkl nebesa. And said, no more rain. A řekl, pršet už nebude. I cannot finance your idolatry. Já tady nebudu financovat vaše modlářství. I cannot help your witchcraft. Nemohu vám pomáhat při vašem čarování. Takže lock up the heavens. Zamknu nebesa. 3.5 years. 3.5 roku. Drought, bylo sucho, hlad, hladomor. Animals died, umírala zvířata, dobytek, walking, nic nefungovalo, biznesy krachovaly, nic nebylo. And after Elijah appeared again, poté vyšel na scénu znovu Eliáš and called all the prophets of Baal on Mount Carmel. A svolal všechny proroky Bále na horu Karmel. Read your Bible. Čtěte Bibli. And then he killed all those prophets of Baal. Pak je všechny pobil. Slaughtered them. Povraždil. Today we are not told, called to kill anybody physically. My dneska samozřejmě nemáme nikoho zabíjet fyzicky. But we can destroy the witchcraft. Ale čarodějnictví ničit můžeme. And satanism. Můžeme ničit satanismus. Nemilosrdně ničit nevíru. In the nation. V národě. In the society. Ve společnosti. Demons are filling up society everywhere. Démoni lezou ve společnosti úplně všude. Satanism. Satanismus. Many people in government are in satanism. Mnoho lidí ve vládě jsou satanisté. They're witchcraft. They're jsou uctívání, uctívači, kouzel, čár, jsou to kouzelníci, ty miliardáři, biznes. Mnoho jsou sami kouzelníci. Čarodějové, kteří vykládají karty, konzultují média, čarodějnictví a tak dále. And you may be there thinking just normal lidi, kteří pracují jak. A možná vy si tady myslíte, že jsou to přece státní úředníci, kteří pracují, protože jsme je zvolili. You can't go that up and be free. Ono není možné být tak nahoře a přesto být svobodný. Satan must meet you. Budeš muset potkat Satana. He is not that stupid. Satan tak stupidní není. Absolutely. Naprosto ne. He came to Christ and tempted. Přišel i za Kristem, aby ho pokoušel. If you bow to me, stačí, když se mi pokloníš. You get it. A dostaneš, co potřebuješ. People do today. A lidi to dnes dělají. They have shaman. Mají své šamany, and occult people, okultisty, and witches and wizards, čarodejnice, kouzelníky, které poslouchají. That they seek for advice before they do anything. Se kterými se radí, než něco udělají. Before they go to war. Než válčí. They don't just wake up and go to war. Nikdo se jen tak neprobudí a nezačne válku. The guru has to come. Musí přijít nějaký ten guru. And don't be deceived by the things they do with religion, you know. A rozhodně se nenechávejte oklamat tím, že vidíte někoho, jak jde do kostela. No. To ne. They have something secret. Něco tajného existuje a je to hluboký. And so God locked up the heavens. Takže tehdy Bůh zamknul nebesa. Elijah came. Eliáš přišel. Repaired the altar of God. Opravil boží oltář. Called on rain. Svolal called on fire. Oheň. Kill all those prophets of Baal. Pak zabil všechny Bálovy proroky. And then called on the rain. Svolal déšť. Jezebel didn't come. Jezábel u toho nebyla. Doesn't like to be there when such power of God is moving. Nechtěla vidět tak mocné jednání Boží moci. Because his demons run away from him. Protože démoni by jí museli opustit, utekli by od ní.
Then the next she said, I'm going to kill you like one of those prophets. Druhý den řekla, já tě zabiju jako jednoho z těch proroků. And prophet Elijah. Eliáš. Also depressed. Lekl, upadl do deprese. Because he thought by now with all that have happened. Protože se domníval, že na základě toho, co všechno se stalo, that even Jezebel will cry out to God. Že i Jezábel bude v slzách volat k Bohu. No. Ne. There are people that will never be saved. Jsou lidé, kteří spasení nebudou. They will go to hell. A půjdou do pekla. Not every human being will go to heaven. Ne, každá lidská bytost půjde do nebe. Even if they see God. I kdyby viděli Boha. No matter what God does. Ať dělá Bůh cokoliv. They hate God. Oni Boha nenávidí. They don't want to miss their place in hell. A nechtějí o své místo v pekle přijít. They love it. They're protože going ho there. Tam chtějí být a chtějí milo, protože milují peklo. If you like, preach, do whatever you want. A můžeš jim kázat hory doly. Call down fire from heaven. Zvolat oheň call z nebe. Down the rain. Zvolat déšť. You are wasting your time. A je to ztráta času. Their place is sealed protože in hell. Oni mají v pekle zapečetěné they a označené své evil. Místo, they protože milují zlo a ze zla i pochází. Nothing can convert them. A nic je neobrátí. You would think Jezebel, when seeing all that have happened. Člověk by si řekl, že Jezábel po té, co všechno tam bylo, will follow her knees to padne you? Na kolena. Nah. Depak. The child of the devil. Je to dítě ďábla. Byla. So here Elijah had a very high time. Takže Eliáš prožil výšiny. Where he saw the glory of God. Super čas, kdy viděl na vlastní oči Boží slávu, and all Boží of Israel fell on their knees. Celý Izrael na kolenou dělal pokání. The Lord is God. Hospodin the Lord je Bůh. Is God. Hospodin the Lord je is Bůh. God. Hospodin je Bůh. But the next day, the prophet was on the run. A druhý den slavný prorok prchá. And so depressed. A má depresi. Já už nechci žít. A říká, už nechci žít. Don't base your success or failure upon one particular thing. Nikdy nestavěj hodnocení svého úspěchu či neúspěchu na základě pouze jedné události. There are people who are praying. Jsou lidé, kteří se modlí. Seeking the Lord. Hledají Pána. And no matter what else God is doing and have done. A ať Bůh dělá cokoliv a udělal cokoliv. They don't see it. Oni to nevidějí. They don't think. Ne. It doesn't mean nothing to them. Vůbec nic to pro ně neznamená. See, that one thing. Dokud neudělá to jedno. No to jedno. And you can be like that. Můžeš takový být you taky. Don't see nothing what vůbec God is doing. Nic nevidíš, co Bůh dělá. Here is majestát. Majestát. Ale ty peníze prostě nemám je v kapse. Kde je muž? Kde je žena? Kde je můj muž? Kde je žena? To mě nezajímá. Takže to vaše ostatní mě nezajímá, dokud toto nenastane. I don't care what God is doing. Je mně úplně jedno, co jiného Bůh dělá. You are close. You are about to go down. Pak velmi brzy padneš. You're about to sink. Půjdeš ke dnu. That's happened to Elijah. Stalo se to Eliášovi. And all that success he had a day before. Veškerý úspěch, který prožil předchozí den. As long as Jezebel did not bow. Protože Jezábel neklekla na kolena. He said. Řekl. God kill me. Bože, zabij mě. All of my ministry is nonsense. Moje služba už je k ničemu. Byl to zbytečný čas. Pro co vlastně žiju? That one thing. Jedna ta věc, která se nestala, blinded him all. Oslepila Eliáše a neviděl vůbec nic. He did not celebrate the victory anymore. On vlastně přestal oslavovat to vítězství and he ran for his life. A utíkal o život. So from the high, z výšin he went down. Dolů. It can happen that. To se může stát. After the greatest conference, může se stát, že po největší konferenci, nejskvělejším božím jednání, hned druhý den, you have your worst day. Prožiješ nejhorší den. Because you are waiting for God on this thing. Protože jsi čekal na Boha tady u kytky. God may give you this, he may give you that. Bůh ti dal bílou, růžovou. Bůh ti dal zelenou. A ty nemáš tu svou červenou. Červená. My friend in Carolina, Pastor Mitch. You know? Pastor Mitch z Karolíny, můj přítel. There was a building they really believing God to buy. I mean a land, you know. Tak oni jako církev věřili Bohu, že koupí jeden pozemek. They were always praying for that and believing God. Neustále za to modlili. Modlili celá církev, modlili, věřili, vyznávali. So they stick their faith there. Svou víru upnuli v to místo.
And the Lord said to him, a pán mu řekl, now they'd be waiting for that, a čekali dlouho, modli se, věřili, vyznávali, říkali, očekávali, že se to stane. And it's not happening. A nestalo. And it's not happening. A nestalo. It's not happening. A nestalo. And he asked the Lord, why? Pane, proč? Pane, proč? Pane, proč? The Lord said to him, a pán mu řekl, if you will move your faith from out of from that place, pokud svou víru sejmeš z toho místa, I will give you something bigger than better. Tak ti dám něco většího, lepšího. To put your faith on. Aby si v to svou víru vložil. Okay. Aha, dobře. The Lord said, put your faith on this. Pán řekl, začni věřit v tohle. Believe me for this one. Věř mi v tohle. And they got something bigger. A nakonec mají něco lepšího a většího. God is a person. Bůh je osoba. He's our father. On je náš otec. He knows what is best for us. On dobře ví, co je pro nás nejlepší. How and when? Jak, kdy? So we must always be open and flexible. Vždycky musíme být otevření a flexibilní. Nebuď jako jednorožec s růžovým rohem. Já už nevěřím, to nefunguje. Nevěřím, nefunguje, mě to nikdy nic nedá. Co nefunguje? A co jako nefunguje? I think God is some kind of doctrine and dogma. Myslíš, že Bůh je nějaký soupis doktríny? A, B, C, D, tohle, dělej, tohle, A, B, C, za A, za B, za C, že je to nějaký nápojový automat? The Bible says after you've done all that. Přece Bible říká, poté co všechno vykonáte, zůstaňte stát. That means surrender. To znamená podřiď se. To him who is wise. Tomu, který je moudrý. To him who is loving. Tomu, který who miluje. Caring, který pečuje. Who knows what is který best for you. Ví, co je time. Pro tebe nejlepší a kdy. Elijah was depressed. Eliáš měl depku. And was basically wanted to die. Eliáš chtěl umřít. Chapter 19, first king, when you go home, read it. Doma si to přečtěte, je to první královská. I'm so sorry, kapitola 19, jako fakt jsem smutný, že to musím tady opakovat, protože většina z vás tady v pátek nebyla. So here we have the high moment. Takže máme okamžik nejvyšší výšiny. And the next day, a druhý den? Boom. Okamžik nejhlubší bum. Because he set his eye. Protože Eliáš on one thing. Měl svůj zrak upřený pouze k jedné věci. Why didn't Jezebel bow? Proč Jezábel neklekla na kolena? And he forgot all the whole nation had bowed to God. A zapomněl na to, že klečel před Bohem celý národ. And the miracle and the signs. Zapomněl na zázraky, znamení, divy, oheň i déšť. Turn around and see what God is doing. Otoč se prosím, aby si viděl, co Bůh dělá. Don't get yourself so stuck in one thing. Nezasekni se na jedné věci. Because to you that thing which you think is the most important thing. Protože to, co ty si myslíš, že je nejdůležitější. To God maybe the least important. Možná pro Boha bude nejméně důležité. Hallelujah. Hallelujah. Maybe the least možná important je to thing. Nejméně důležitá věc. And you know, that thing you think is more important than to, co ty považuješ za nejdůležitější. God may know that if this one is removed, this one is removed, this one is removed, this one is removed. Bůh možná ví, že když odstraníme toto, tamto, tady, that thing will just collapse by itself. Tak ta věc se prostě sama rozloží. Hallelujah. Hallelujah. May the Lord give us understanding. Ať nám Pán dá porozumění. And I was so happy what the Lord spoke on Friday. Byl jsem velmi šťastný z toho, co Pán tady promluvil v pátek s proroctvím. He said, I'm going to cleanse your windscreen. Že nám očistí jako stěračem ten průzor. So you can see more okno, clearly. Abychom viděli jasněji. So you don't become a victim to your enemy's plan. Abychom nepadli za oběť plánům svých nepřátel. Hallelujah. Hallelujah. It is very, very to je velmi, velmi důležité v době, ve které žijeme. Now have more clearer spiritual understanding. Měli jasnější duchovní porozumění a vidění. So we don't fall victim. Abychom nepadli za oběť. So we don't just walk like blind people. Abychom nešátrali jak slepci. And get stuck in all kinds of a nezasekli things. Se na věcech různých. And crying, oh, Pane Bože, kde jsi? Oh, Pane Bože, tak voláme, Pane Bože, kde jsi? Pane Bože, kde jsi? God will prefer to open your eyes. Bohu se líbí víc. Utřít ti zrak. So you don't make wrong choices. Protřít ti zrak, abys nedělal špatné rozhodnutí. Než aby tě zachraňoval z těch jam, do kterých jsi spadnul. God want to give you an eye Bůh great understanding. Chce dát tobě a mně porozumění. Amen. Amen. And then let's look this in verse 2 Timothy chapter 1 verse 14. 2. Timoteus 1:14.
Henle. Chapter 1 verse 14, Paul was writing here to the young pastor Timothy. Tady Pavel mluví k mladému pastorovi Timoteovi. And in verse 14 he says, that good thing which thou hast committed unto thee, keep by the Holy Ghost which is given unto, which dwelleth in us. Ten krásný svěřený poklad zachovej skrze Ducha Svatého, který nám byl dán. Oh, I love that. To miluju. Now, let's read that together, please. Pojďme si přečíst to společně. Ten krásný svěřený poklad zachovej skrze Ducha Svatého, který v nás přebývá. Hallelujah. That good thing. Ta dobrá věc. Which was placed under your care. To dobré, co ti bylo svěřeno. Keep it. Zachovej. That good thing. Tu dobrou věc. That treasure. Ten krásný poklad. That wonderful treasure. Ten nádherný poklad. The conference was a time of great commitals. Ta konference byla dobou a časem, kdy nám bylo leccos velkého svěřeno. God gave, I've given you too Bůh ti toho dal hodně. He has given us so much. Dal nám toho moc. During this conference. Během té konference. And the conference. A skrze ní. God's treasure was opened. Otevřela se tam Boží pokladnice. And he was given you a Bůh tobě a mně heavenly treasure. Rozdával nebeské poklady. Truth was revealed to you. Byla ti zjevena pravda. God's voice, God's word, Boží hlas, God's Boží slovo, Boží přítomnost, the power, the Boží moc, pomazání, Boží dotek. The treasures of heaven. Nebeské poklady was placed into your hand. Byly svěřeny do tvých rukou. You heard things, you slyšel sense jsi, things, vnímal you understood jsi, things. Pochopil jsi. Wisdom came, přišla light moudrost, came, přišlo came. Světlo, přišla God pravda. Bůh rozdával nebeské věci, and blessings, požehnání and a moudrost and a světlo a zjevení a pomazání a Boží moc. Duch svatý jednal. You received it. Ty was given jsi to něco you. Přijal, dostal jsi něco. And God said, you better keep it. A Bůh říká, udrž si to. But how many of us think we received anything? Kolik z nás vůbec vidíme, že jsme něco přijali? Do we even know what we receive? Víme vůbec, co jsme přijali? Do we even come to receive anything? Přišli jsme tam vůbec s tím, že něco přijmeme? When God want to give you, what does God really give? Co vlastně Bůh dává? Because our mind is stuck on material things. Protože naše mysl je leckdy zaseklá na materiálních fyzických on our věcech. Earthly needs. Na našich pozemských potřebách. How does God solve problems? Jak Bůh řeší problémy? What does God really give? Co vlastně Bůh dává? God gives word, his word. Bůh dává svoje slovo. Revelation. Zjevení. Understanding. Porozumění. Truth. Pravdu. There was no heaven, there was no earth. Nebyla země, nebylo nebe. There was no man, there was no woman. Nebyl muž, nebyla žena. There was no gold, there was no silver. Kdysi nebylo stříbro, zlato. There was no business. Nebyl business. God spoke his word. Promluvil slovo. And all we are chasing after was created. A všechno, o co my teďka usilujeme, za čím se honíme, bylo tehdy stvořeno. We don't treasure God's word. My si toho Božího slova nevážíme. And that's why we are miserable. A proto jsme na tom mizerně. That's why we are proto missing God. Míjíme Boha. We want some money. Oh, pane Bože, noha, ucho, záda, srdce, plíce, játra, peníze. Oči, proč to dělá rychle? Years ago I was in České Budějovice. Před lety jsem byl v Českých Budějovicích. And many, many years ago. Je to už jako dekády. And the person who was advertising my coming, you know. A ten člověk, který tam propagoval můj příjezd. Seen a lot of healings in our ministry. Viděl mnoho uzdravení v naší službě. And he has gone and brought people from the old people's homes, from sick homes. A ten dotyčný přivedl mnoho lidí z domovů důchodců, byli nemocní. And they put them all on the frontier. Posadil je do první řady. So the moment I walked inside, hned jak jsem vešel do místnosti, she came to me and said, ta paní přišla a řekla, these people have to leave by this time. Oni musí rychle odjet. So you may have to start by praying for them. Takže nejdřív musí začít tak, že se budeš za ně rovnou modlit. Shame. A hamba.
And people don't like it when I say some of those words. A já vím, že lidem se nelíbí, když používám tato slova, která označují za vulgární. They think I'm myslí si, že jsem arrogantní. You don't know who you're talking about. Pak nevíš, o kom mluvíš. I wish you listened to the preaching of Jesus Christ. Kéž byste dobře slyšeli, co kázal Ježíš Kristus. You are looking at a black man talking. Vy totiž koukáte na černocha, který mluví. So you shouldn't talk like that to a to si nemůže dovolit takhle na nás, na lidi mluvit. Koho si považuje? Turn me off! Tak mě vypni! Sorry. Je mi to líto! Paul told Timothy. Pavel řekl Timoteovi. Rebuke the people! Napomínej ty lidi force. Silně! If you've got something from God, pokud od Boha něco máš, you value it. Tak si toho budeš vážit. And the kick of the Holy Ghost in your heart. A tep Ducha Svatého ve tvém srdci move on you. Ti nedovolí, bude jednat s tebou tak, jak bude chtít. The Lord told me, don't lay hands on nobody today. A Pán mi řekl tenkrát, na nikoho dneska ruce nevkládej. Today is the day for the word. Dnes je den určený pro slovo. If they receive the word, když to slovo přijmou, then I'll heal them. Já je pak uzdravím. But they didn't come for the word. Ale oni pro to slovo nepřišli. And who even comes for the word? Kdo vlastně chodí pro slovo? That's why we miss God. Proto Boha míjíme. He sent his word. On poslal svoje slovo and healed them. A uzdravil je. When I said to the people, když jsem řekl těm lidem, today is for the word. Dnes je den určený, it is the word that heals you. Pro slovo, to slovo vás uzdraví. I'm not your healer. Já nejsem váš uzdravitel. Tomorrow we'll pray for the sick. Až zítra se budeme modlit za nemocné. Dnešek je určen Božímu slovu. They all walked out of the hall. No tak se zvedli a odešli ze sálu všichni. Poor humanity. Ubohé lidstvo. Sorry. Je mi ho líto. We are sorry for us humans. Je mi nás lidí líto. We are wicked people. My jsme zlí, we are wicked, špatní and evil, lidé. And stupid. Stupidní. And we don't want anybody to tell us we are stupid. Ale nechceme, aby nám někdo říkal, že jsme stupidní. If you want God, jestli chceš, you must meet God in the way he passes. Jestli chceš Boha, musíš se s ním potkat na cestě, kterou kráčí on. How much do you treasure the word? Nakolik si vážíš slova? How much do you seek it? Nakolik ho hledáš? How much do you open your heart? Nakolik mu otvíráš své srdce? How much do you know? Nakolik víš, že to je pravé požehnání? That's the blessing. Že to je moje požehnání? Chci přijmout slovo. All my heart, all celým my mind. Srdcem, celou myslí. Chci dát Božímu slovu. Me. Prostor mě prohledat, me. Změnit, me. Očistit, me. Obživit, me. Proměnit. God and the word is one. Bůh a jeho slovo jsou jedno. You can see some people in the church, you know. Lidi v církvi. They're just sleeping. Celou dobu spí. Till the time for the prayer. Dokud nepřijde čas na výzvu k modlitbě. Tam se probudí. You can get a miracle. Go ahead. You can get the blessing. Můžeš získat zázrak by prayer. Požehnání tím, že se za tebe někdo bude modlit. But you, they will take it from there and this way there. Ale ďábel ti ho šlohne na zastávce autobusu. Because there's no root. Protože jsi nepustil kořen. You receive what you don't understand. Ty jsi přijal něco, čemu nerozumíš. And the thief will steal it from you. Tak ti to zloděj ukradne. It is time we stop the thief. Je na čase, abychom zastavili zloděje. From robbing us. Aby nám už nekradl. That which you receive. To, co jsi přijal. Keep it. Zachovej. By the Holy Spirit. V Duchu Svatém. That dwells. Který v tobě přebývá. If you like, believe me, if you like, jestli chceš, věř mi. Jestli nechceš, nevěř mi. In this very strange season. Žijeme v divné době. The devil knows his time is up. Ďábel ví, že jeho čas vypršel. He is now in this intensifying. A proto teď zintenzivňuje, zesiluje his plundering of humanity. Způsob, jakým plundruje lidstvo. Robbery. Okrádá Satan lidstvo. Satan ví, že musí ukrást co nejvíc, že musí zneužít, vykrást, okrást, uloupit. Ježíš řekl, zloděj přichází, aby kradl, zabíjel a ničil. On krade, on zabíjí, šíleje, zuřivě, krade. Okrádá lidstvo. And if you give him a chance, když mu dáš šanci, he will rob you. Tak tě okrade taky.
This is not religion. To není náboženství. Ďábel není náboženství. Ďábel není církev, náboženství. Ďábel je bytost, je to osoba. He has this gang of demons. Má svůj gang démonů. And evil people. Zlých lidí. A plundrujou. He can rob your health. Mohou tě okrást o zdraví, okrást o manželství, okrást o rodinu, o zdravou mysl. Může tě okrást o biznis a splundrovat tě a vykopnout tě se sivé, ponořit tě na dno, kde se utopíš a umřeš. Ďáblovi je to jedno. Zatímco ty budeš dělat své náboženské aktivity. Bože, zbav mě ďábla. A Bože, prosím, napomeň toho zlého ďábla. A ďábel ti ukradne i zuby, který ti nedrží. Ukradne ti krev. Co jsi přijal, tak si udrž. Je čas, abychom začali žárlivě střežit. Žárlivě střežit, šíleně, zuřivě. Je čas, aby si řekl vstekle, už mě okrádat nebudeš. Mě už okrádat nebudeš. Okrádal jsi mě už dost. Satane, teď stojím a jsem vzhůru ve jménu Ježíše. A svazuju tě ve jménu Ježíše. Mám kamaráda v Americe. Řekl, že někdy prostě doma he's about 70 something now. Jemu 70 something will hit him. A najednou do něj něco jakoby bouchne. And he has terrible pain. A jeho to pak hrozně bolí. And he has to struggle and go to his room just to sleep. A pak mu to vůbec jako nejde ani dojít do postele, aby spal. He said, sometimes I just drove home, you know. Řekl, někdy přijedu domů. And that pain hit me in the back. A ta bolest přijde a bouchne mě do zad. It's so bad. A to tak bolí. So bolí. I said, brothers. Říkám, bratře. I don't know. You put think I created the devil. Vy si myslíte, že já jsem si toho ďábla vymyslel a stvořil, že jo? I brought Satan to Czech Republic. Že jsem to byl já, kdo Satana přived do Čech. Satan is in Africa. Že Satan žije jenom v Africe. And in India. A v Indii. There are more devils here. Ne, tady je ďáblů víc. Than in Africa. Než v Africe. I hope you hear me, media, whatever. Doufám, že mě slyšíte, média. Tady je ďáblů víc než tam. Why it looks small there is because? A proč to vypadá, že tam jich je víc? Because he's restless there. Protože ďábel tam nemá klid. People are attacking him. Na něj tam lidi útočí zuřivě. They expose him all the time. Pořád ho vystavují, pořád ho odhalují a svazujou a svazujou. I had a man come to Cameroon. Do Kamerunu přijel člověk. In fact, he said that Lucifer drove him and brought him to Kumba, to Cameroon. Který říká, že ho do Kumby, do města v Kamerunu, přivezl autem sám Lucifer. It was Satan. Satan. He said the devil told him. Ďábel mu řekl. That there's so much power of God in Nigeria. Že v Nigérii je moc Boží moci. He doesn't want to lose him to those Christians. A že on si nepřeje, Satan, ztratit toho dotyčného, protože by ho získali křesťani. So he brought him to Cameroon. The Cameroon is more mild. A tak ho převezl do Kamerunu, kde při Kamerun je klidnější. Christians are not so mad here. Tam křesťani nejsou tak zuřiví. Tam nikdo furt nesvazuje. Well, poor devil. Chudák ďábel. Within a week. Do týdne the guy was converted. Byl ten pán obrácen in Cameroon. V Kamerunu taky. Somebody said, Halleluja. That guy doesn't know everything, you know. Satan neví všechno. This, I'm telling the truth. Fakt, to je pravda. I didn't hear it. Já jsem to neslyšel z doslechu. I met the person. Já toho člověka osobně znám. I ate with him. Jedli jsme spolu. After he was converted. Poté, co byl obrácen. He was walking along in the street in the Sunday evening. V neděli večer totiž šel po ulici. Doesn't know anybody. Nikoho tam neznal. And he saw some placard in the front of a church. A viděl plakát na církvi. He said, "What are they doing there?" Říkal, co tam dělají? Hmm. Hey, let me just go and see what they're doing. Půjdu se tam podívat. It was my friend Chris, you know. Byl můj kamarád Chris. He was having some preaching in that church. V té církvi ten den kázal. In fact, then I helped send him to Bible school. Já jsem tehdy vlastně platil jeho biblickou školu. And so he came for a holiday after when on they had přijel ze školy na prázdniny. And was preaching in their church, a revival. A kázal v jejich církvi probuzení. I spoke to him 2 days ago, Chris. Před dvěma dny jsem s ním mluvil, s Chrisem. My wife knows him. Manželka ho zná. So here he was preaching. Takže Chris kázal.
And this man walked in and sat down. A přišel tam ten satanista, co si tam přišel sednout na čumendu. This is not just satanist. A on to nebyl jako satanista. This is total evil. To bylo zlo, stělesněný zlo. The mass destroyer. Prostě někdo, kdo byl zbraní hromadného ničení. I'm sorry for you Christians. Je mi vás líto, křesťané v Evropě. I don't know what's gonna wake you up. Nevím, co vás jednou probere. It's not a matter of being fearing or worrying. Nejde o to, že byste se měli bát nebo se tím trápit. Fear what? Čeho byste se měli bát? Ďábel se vás bojí víc než vy jeho. But because we are ignorant, you know? Ale protože jste neznalí. Yeah. And he sat down there. Takže ten se tam posadil. And he was trying to use his magic to kill my friend as he speaks. A chtěl pomocí svých kouzel zabít mýho kamaráda, když kázal. He said normally he would do that, the person would just fall, you know. Pak mi říkal, že normálně tohle jsou věci, které uděláš a víš, že to zafunguje. Ten člověk, ten člověk třeba dostane infarkt nebo mrtvici, prostě umře. He said he tried it. On říkal, že to zkoušel, a byl v šoku. Because he always succeed. Protože v tomhle vždycky úspěch měl. And the preacher was just preaching. A ten kazatel Chris kázal dál. So when he made the altar call, people want to give their life to Christ. A když tedy vyzval nakonec lidi, aby přišli dopředu dát život Ježíši? So okay, let me go nearer, maybe because I'm in the distance. Tak ten satanista řekl, tak dobře, půjdu blíž, možná ta vzdálenost je moc to. And so he came near. Tak přišel blíž. And he started to do it again. Zkoušel. He said, light came from my friend's forehead. A řekl, že z čela mého kamaráda vyšlo světlo. Strong light. Silný paprsek světla. And hit him. Udeřil do něj. And then, pak už ležel na zemi. Všichni říkali, holo. That's the power of God. O, je boží moc. He lay down there. On tam ležel. See, the meeting was over. Dokud to neskončilo. Everybody's going home. Všichni se rozešli domů. On tam furt ležel. So they took him up on top of the altar. A tak ho zvedli, položili ho na pódium. Vy tomu říkáte pódium, u nás tomu říká oltář, abyste... It's not altar, tam, that's biblický altar. A já vím, no, tak já vám to vysvětluji, jako jo, že to prostě je oltář, položili ho na oltář. Ale nepředstavujte si to jako v kostele, oltář. And he waited there. Čekají. Well, at midnight he woke up. Po půlnoc on se probudil. The people there took him. Lidi ho vzali. He started telling them who a on jim začal vyprávět, kdo je? That Satan drove into this city. Že ho do města přivezl Satan. And wrote a letter. Napsal dopis. And gave to somebody to give him a place to stay. Který on měl předat někomu, kdo mu měl dát ubytování. You know who he gave the letter to? A víte, komu dal ten dopis? To a pastor. Pastorovi. You know who was keeping the man? Víte, who was keeping him? Kdo ho vlastně měl u sebe? A pastor. Pastor. In the church compound. V církvi na faře. And these last days, we have to be very careful. V těchto posledních dnech musíme být velmi opatrní. Satan will send people to the church. Protože Satan posílá a bude posílat lidi do církví. To create gossip. Aby v nich vytvořili pomluvy, neschody, hádky. You don't know where the trouble is coming from. A vy nebudete vědět, kde se ten problém bere. If you don't see in the spirit. Pokud nebudete vidět v duchu. You can be trapped. Tak se můžete chytit do pasti. So he started talking about who he was. Takže ten jim začal vyprávět, co je zač. That when he fell on the ground, že když padl na zem, Christ appeared to him. Ukázal se mu Kristus. And took him to hell. Vzal ho do pekla. And showed him his Mr. Devils. Ukázal mu tam toho jeho pána. You see your boss? Ďábla říká, tak tohle je tvůj šéf. I didn't say that was Satan. Jesus told him, that is your boss. No, ukázal mu Satana a Ježíš řekl, tohle je tvůj šéf. Is that where you're going to spend eternity? Chceš tady strávit celou věčnost? Ne. Then he took him to heaven, show him heaven. A ukázal mu nebe. Yes, I wanna go there. Ano, tam chci jít. Yes, I wanna be. Tam chci být. We should stop running away from reality. Měli bychom přestat utíkat od reality. We have an enemy. Protože máme nepřítele. It's not feeling, it's not sentiment. Tohle není pocit, není to sentiment, není to církev, není to náboženství. Máme nepřítele, který chce ovlivnit na naše životy a kontrolovat je a okrádat nás. He's robbing the nations. On okrádá národy, okrádá vlády, okrádá lidi, vytváří chaos, vytváří války, vytváří násilí. My jako církev Ježíše Krista se musíme probudit, naučit se udržet si, co dostáváme. When Christ will come, až přijde Kristus, the day of judgment, den soudu, Christ will show you Kristus ti ukáže everything he gave to všechno, co ti dal, and ask you,
Where are they? A zeptá se tě, kde to je. Did you keep it? Udržel jsi to? Did you use it for my glory? Použil jsi to pro mou slávu? I was afraid. Já jsem se bál. Where is the gift I gave? Kde je ten dar, který jsem ti dal? You say, Lord, pane, I didn't know how many gifts. Ale já nevěděl, že nějaký mám. Young woman, the Lord said to you, mladé ženě pán řekne, where is the virginity? Kde je to panenství? Nevím. Out! Ven! I gave you beautiful body. Dal jsem ti krásné tělo. What did you use it for? K čemu jsi ho použila? Did you keep it? Udržela jsi or you ho? Lost it? Nebo jsi ho ztratila? I gave you money. Dal jsem ti peníze. I blessed you and gave you money. Požehnal jsem ti. Did you dal keep jsem it? Ti peníze. Udržela what jsi je? It for? Udržel jsi je? Did you bring proč me glory? Jsi je použil? I called you. Mi slávu. I já jsem tě povolal. Já jsem tě pomazal. Can you imagine the last day? Dovedeš si představit ten poslední den? When I stand before Jesus Christ. Já budu stát před Ježíšem Kristem. And he said, I called you. Já jsem tě povolal. I anointed. Já jsem tě pomazal. I told you to go to Czechoslovakia. Řekl jsem ti, že máš jít do Československa. Did you go? Jel jsi? Did you do it? Udělal jsi to? Save, co bych mu řekl, kdybych to neudělal? Velmi brzy budeme před pánem stát. A nebudeme moci dávat mu stupidní výmluvy. Co jsi přijal, keep. Také udrž. The gift, the anointing, the talent. Dar, pomazání, talent. Ale já nevěděl, že nějaký dar mám. Life is a gift. Život je dar. Your body is a tvoje gift. Tělo je dar. That's your beautiful hair. To ty krásný that vlasy, voice, ten hlas, that body you have, to tělo, které máš, to je dar od Boha. Are you keeping it in God? Držíš ho, udržuješ ho v Bohu? Nebo si ďáblu dovolil tě o to okrást? Vzít ti to. Where are the children? Kde jsou děti? Where's the family? Kde je rodina? Where's the business? Kde je biznis? Where's the money? Kde jsou peníze? Where's the wisdom, the kde je moudrost, talent, the dar, pomazání? You give excuses. Budeš dávat výmluvy? You be shocked. Budeš v šoku. Our God is not a waster. Že náš Bůh ničím nemrhá. He broke the bread and fed 5,000 people. Když rozlámal chléb a nakrmil 5,000 lidí. And he told the disciples. Řekl učedníkům, ať pozbírají drobky. That nothing be wasted. Aby nic nebylo zmrháno. We will give account to God. Jednou budeme skládat Bohu účty. For everything we receive. Ze všeho, co jsme přijali. The church in the people in Berea. Lidé v Bereji. In the book of Acts. Ze skutku apoštolských. The Bible says they were more. Bible říká, že byli šlechetnější. They were more sensible. Rozumnější. Group of people. Skupina lidí, která byla rozumnější. They were more better than the people at Thessalonica. Lepší než tesalonický. Because when they heard the word. Protože když Berejští slyšeli slovo. Somebody say hallelujah. Řekni hallelujah. When they heard the word. Když oni slyšeli slovo. I think that's Acts, is that right? Mm. Chapter, the Acts of Apostles. Skutky apoštolů. The people that were in Berea were more noble. Lidé v Bereji byli, to je 17. kapitola. All right, chapter 17. Kapitola 17. All right. Verš 11. Okay, verse 11 said, "This we are more noble than those in Thessalonica, in that they received the word with all readiness of mind and searched the scriptures daily. What are those things we are so?" Verš 11. A tamnější Židé byli ušlechtilejší než ti v Tesalonice. Přijali slovo ze vší dychtivostí a denně pečlivě zkoumali písma, zdali je tomu tak. Aha, after the conference. Po té konferenci, co jsem tam slyšel, co jsem tam přijal, tak já o tom budu studovat dál, osobně. Já si to kázání budu poslouchat ještě na YouTube nebo někde na Oáza TV, abych to dobře pochopil, co mi pán říká. Byli šlechetnější, ušlechtilejší než v Tesalonice. Jsou to dva druhy posluchačů. Tesalonští a Berejští. For Berea, it was a homework. V Berea dostala domácí úkol. They received it. Přijala. With all your heart, all celým your mind. Srdcem, celou myslí. And they went home. Šla domů a studovala písmo. Thought on it. Aby,
thought on that. Přemýšlela o tom. Personal study on this. Studovala osobně. And deepened the knowledge of what they heard. Aby prohloubila svoje poznání o tom, co slyšela. So can get into their heart. Aby to vstoupilo do jejich srdcí a změnilo je to. Dobře mě poslouchej. The pastor and the church is not a magician. Pastor ani církev není žádný kouzelník. I'm not a magician. Já nejsem kouzelník. I never said I am. Nikdy jsem to o sobě neřekl. Okay. Jasný? People think come to church with their mind. Pastor become magic for me. Lidé si totiž myslí, že když přijdou do církve, pastor udělá čáry, máry, fuk a něco se stane. God will do magic. Church Bůh will do magic. Udělá nějaký kouzlo, církev udělá něco kouzelného. We have something more than magic. My tu máme něco víc než kouzlo. We have truth. Máme pravdu. We have reality. Máme realitu. Somebody say halleluja. You can build your life on a ty na ní můžeš postavit svůj život. You can take your time. Můžeš věnovat svůj čas tomu, aby si pochopil víc, what God is saying. Toho, co ti Bůh říká. Let me study more. Budu to studovat víc. Budu se učit víc. I really want to understand. Já to chci pochopit, co mi Bůh říká. It isn't just, okay, conference is over. Neřekli, jo, uf, ta konference za sebou. Normálka, zpátky do života. What did you receive? Co jsi tam přijal? What was said? Co bylo řečeno? Ask them. Oni ti to řeknou. Ane, čekám na Boha. Já čekám na Boha. Poor you. Chudáčku. You have to wait for God. Ty musíš na Boha čekat na cestě, kterou půjde. Somebody say halleluja. Wait for him in the way. Čekej na něj na cestě, kterou půjde. What you receive, co jsi přijal? Keep. To udrž. By the Holy Spirit. Duchem svatým. And here, yes, you remember the story there. Určitě si vzpomenete. In Matthew 17. Matoušovi 17. Mark 9. Marek 9. The Lord took Peter, James and John. Pán vzal Petra, Jakuba a Jana to the mountain. Na vrchol hory. And then there they saw his glory. Tam viděli jeho slávu. His majesty. Jeho majestát. His excellence. Jeho excelenci. Zář a nádheru. Had a view of him. Tam ho spatřili. That they would not see from the valley. Tak jak ho v údolí vidět nemohli. There he was. Tam se před nimi proměnil. They saw him no more like tam ho viděli už ne. Mary's boy. Jako Mariina syna. They saw him as the ale viděli ho jako všemohoucího Boha. They had an encounter with God's glory. Prožili setkání s Boží slávou. And the Bible says, Bible říká, as they came down to the valley, že když se stoupili do údolí, what was down there? Co tam čekalo? Hopeless disciples. Beznadějní učedníci, bezmocní. Tired. Unavení. Weak. Vzteklí. Powerless. Bezmocní. With demons screaming and na ně křičeli démoni. A child being tortured and tormented. Dítě v mukách. They tried and tried, nothing was working. Furt se snažili a nic nefungovalo. Why does God take us up? Proč nás Bůh vede nahoru? And show us his glory. Proč nám Bůh ukazuje svoji slávu? Proč máme setkání s ním? So we can come down to the valley. Abychom dokázali se stoupit do údolí. And have victory. A tam prožít vítězství. Over devils, nad ďábly, tímto světem a tělem a svým já. That's why God take us up. Proto nás Bůh bere nahoru. So we can come back to the valleys of vrátili do údolí toho and života. Have victory. A měli vítězství. Where we were having defeat before. Tam, kde jsme dříve prožívali porážky. When the conference is over. Když skončí konference. Did you go back home? Šel si domů. And begin to have victory. A začal prožívat vítězství. Where you used to have failure before. Tam, kde jsi dřív selhával. In your mind. Ve své mysli, in your thoughts. Ve svých myšlenkách, ve svých slovech, ve svých jednáních, in your family, ve své rodině, in your business, ve své in the way you do things. Tak, jak se chováš a co děláš. Did you apply now what you received? Začal si aplikovat to, co jsi přijal. To your situations of life. Na situaci, ve které jsi. How do you say, oh, after this conference, I'm going to do something differently. Řekl jsi, po té konferenci tohle a tohle změním. Now I, teď vím, I'm going to apply this, já tohle to teď budu aplikovat. I'm not going to go back and start, you know, the same way I was doing things before. Teď to není tak, že jsem se vrátil a budu dělat věci po svém znova stejně jako dřív. Now I receive something. Teď jsem něco přijal. I receive light. Přijal jsem světlo. Přijal jsem porozumění. I'm going to go back. Já se vrátím a začnu dělat věci jinak. God bring us to the mountain top. Bůh nás vyvedl na vrchol hory. Give us an experience. Dal nám tam zážitek, so we can come down, abychom mohli sestoupit and have victory. A prožívat vítězství tam, kde jsme dřív zažívali porážky. You can come that day, right after the conference. Možná přijdeš po té konferenci. Even on the way home. Cestou domů. Somebody saying something něco or doing někdo something. Někdo řekne. Oh, you're right. Home, your husband just start. Přijedeš domů, tak říká manžel, kde jsi zase byla. Now.
Ale nyní now, you no more react the same way because jsi vyzbrojená a nereaguješ stejně. You didn't explode like you normally do. A nevybouchla si jako dřív. You gained something. Něco si přijala? I don't used to pray in the night. I don't used to pray. Dřív jsem se nemodlil. My Bible. Nečetl jsem Bibli. But after the conference, ale po té konferenci I began to pray. Jsem se začal víc modlit, víc číst Bibli. I began to wake up in the morning and worship God. Ráno vstanu, uctívám Boha, modlím se. I want to apply what I have received. Chci aplikovat to, co jsem přijal. Can somebody say hallelujah? Hallelujah. Life, the history of humanity. Historie lidstva. Are full of many losers. Je plná těch, kdo prohrávají. And Christ came to earth. Kristus přišel na zem. To help us win. Aby nám pomohl vyhrávat. To help us keep. Aby nám pomohl udržet. What we have received. Co jsme přijali. God will judge you. Bůh tě bude soudit. For every za truth you každou have pravdu, received. Kterou jsi přijal. Every word you've received. Za každé slovo. Every light. Soudit z každého světla, porozumění. We are here in this church. V téhle církvi for so many years, jsme tolik let and we always end our prayers, a vždycky naše modlitby in the name of Jesus. Končíme ve jménu Ježíše. But some people are still praying differently. Někteří lidé se ale stále modlí jinak. Prayer should end in the name of Jesus. Modlitba má být zakončená ve jménu Ježíše. I kept quiet for so long. A já o tom dlouhou dobu mlčím. Hoping that they will understand and learn. Doufám, že to těm lidem dojde. I have taught on that. Protože o tom vyučuji. I have preached on that. Kážu. But that is stuck in some people. Ale oni to prostě mají tak zakořeněné. If you don't say in the name, for example, I come to Dita. Předpokládejme, že přijdu za Ditou. I said Radim sent me. A řeknu, poslal mě Radim. Oh, Tereska sent me. Tereska, so I come in the name of Tereska. Přicházím jménem Teresky, přicházím jménem Radima. Even though she doesn't know me. I kdyby mě neznala osobně. She might even open the door for me. I kdyby mě normálně dveře neotevřela. But I said Radim sent. Když řeknu Radim mě poslal. Okay, come in. Tak mě otevře a pozve mě dál. Jesus said. Ježíš nám you řekl, don't come to the Father, k Otci nemůžete přijít but in jinak name. Než v mém jménu. Your prayers means nothing vaše to God. Modlitby jsou před Bohem nulové, if you don't pray in the name of pokud Jesus nepřicházíte Christ. V modlitbě ve jménu Ježíše. You don't say in the name of the Father, in the name of the Son, in the name of the Holy Spirit. Neříkáš ve jménu Boha, Otce, Syna i Svatého Ducha. Then who are you talking to then? Potom mě řekni, koho oslovuješ. We ought to make some sense. Mělo by to snad dávat smysl, nebo ne? We try to understand what we are doing. Neměli bychom se snažit pochopit, co děláme? Let's not be carried by religion and emotion. Nenechávejme se, prosím, unášet žádným náboženstvím ani emocemi. And sentiment. Ani sentimentem. You pray to the Father. Ty přicházíš v modlitbě you a modlíš se Jesus, Otci. You can praise the Holy Spirit. Klidně you can praise Ježíše, the Father. You can chvál say Otce, anything you want to say to any of them. Ducha Svatého, říkej, co but chceš. Number one, you come to the Father in Jesus. Ale když přistupuješ k Otci, přicházíš ve jménu Ježíše. And your prayers. Tudíž svou modlitbu in the name of Jesus Christ. Modlil jsem se ve jménu Ježíše Krista. If you don't, jinak the devil rob you. Ti ďábel okrade. One of the biggest areas the devil rob us all. Jedna z největších oblastí, kde nás ďábel všechny okrádá, is doctrine. Je doktrína. It's wrong teaching. Špatné vyučování. When you believe the wrong thing. Když věříš chybně, špatně. You don't get the right thing. Tak nedostaneš dobrou věc. Adam, devil came to the Adam. Ďábel přišel k Adamovi. He gave me a wrong doctrine. A předložil mu chybnou doktrínu. Did God say you die? Řekl ti Bůh, že zemřeš? You not really die. That's a wrong doctrine. Ne, to je špatná doktrína. Ty totiž nezemřeš. No, that's all. A to stačilo. And Adam was plundered. A to stačilo na to, že Adam přišel úplně o všechno. Wrong believing. Špatné, chybné věření. Wrong thinking. Chybné přemýšlení. Wrong speaking. Chybné řeči. Wrong confession. Chybné vyznávání. Look at Islam today. Podívej se na Islam. Look at Buddhism and Hinduism. Buddhismus, hinduismus. The devil plundered them. Ďábel je plundruje. Wrong believing. Skrze chybné věření. Look at even the Jews today, Judaism. Dokonce i samotný judaismus. Plundered. Je splundrovaný. By wrong believing. Chybným věřením. They do all these religious things. A dělají náboženské úkony. And they think they are serving the living God. A myslí si, že slouží živému Bohu. Think about
How you feel when you see people clean for people in the name of God? Jak vám je? Jak se cítíte, když víte, že někteří lidé zabíjejí ve jménu Boha? You say, oh, how can they do that? Tohle to není možné. Jak to je možné? Is it something like what you do? Ale ono to je stejné jako ty, když wrong doctrine. Máš tu chybnou doktrínu. You won't read the Bible. Ty Bibli nečteš. You don't want to understand what the Bible says. Abys pochopil, co Bible říká na to téma. Jesus said, if you pray this way. Pokud se modlíte, modlete se takto. Our Father who art in heaven. Otče náš, který jsi na nebesích. No one can come to the Father but in my name. Ale nikdo nemůže přijít k Otci jinak než skrze mě. Somebody say hallelujah. Hallelujah. It's simple. Just you may think it is so simple. Ono je to jednoduchý. Možná si říkáš, že je to jednoduchý. Is a law in the spirit. Ano, ale je to zákon, který platí v duchu. The moment you believe in doing the wrong thing, jakmile budeš dělat chybnou věc, the devil is there to rob you. Ďábel tě okrade. Jesus said, baptizing them. Ježíš řekl na jednom místě, křtěte je in the name of the Father, do jména and the Son, Otce, and Syna the Holy Spirit. A Ducha Svatého. In my name. V mém jménu. Everything we do as Christians, všecko, co jako křesťan děláš ve slově či ve skutku, děláš ve jménu Ježíše. I don't say Father, I come to you in the name of the Holy Spirit. Já neříkám Otče, přicházím k tobě ve jménu Ducha Svatého. In the name of the Father, name of the Son, Otce, name of the Holy Syna a Ducha Svatého. No, a little Christian can do that, a young Christian. Fine, malý křesťan to tak prostě může plést. God say, well, you know. A Bůh řekne, no jo, no, no. You should teach him better. Prosím vás, tak ho to naučte, no, naučte ho to líp, no tak. But after many, many years. Ale pokud je to mnoho let. Devil plunder you. Ďábel tě prostě okrade. Read your Bible. Čti Bibli. Walk in the truth. Choď v pravdě. Stop the robbery. Přestaň, zastav. Tu loupeš. Somebody say hallelujah. Řekni haleluja. The devil robs us through our sin. Ďábel nás okrádá skrze naše through hříchy. Sin. Skrze hříchy. Anywhere there's sin. Kde je hřích? There's robbery. Tam je krádež. Anywhere there's hatred. Kde je nenávist? Bitterness and zášť. Unforgiveness. Neodpuštění. You are plundered. Jsi splundrovaný. When you and your wife argue and fight and curse. Pokud se s manželkou hádáte a nadáváte si. You are plundered. Tak seš splundrovaný. You don't know it. A nevíš. You are plundered. A úplně okradený. God will do nothing about it. A Bůh s tím nic neudělá. What you've received, co jsi přijal, keep. Udrž. Keep it in the truth. Zachovej to v pravdě. Keep it in love. Zachovej to v lásce. Keep it in light. Zachovej to ve světle. Keep it. Zachovej to in the Holy Ghost. V Duchu svatém. How many times devil tried to destroy his ministry? Kolikrát se ďábel pokusil tuhle službu zničit? Just, I mean, through the years. Celý ty roky. He would come. Yeah. Přijde, něco vymyslí, udělá. Stir up the flesh in people here and there. Rozdmíchá tělesnost v lidech. Blind the minds of the Christians. Oslepí mysl křesťanů. Yes. The rabbi is here. Lupič je zde. I was telling the pastor there. I said, listen, when the devil want to rob you. Říkal jsem jednomu pastorovi, když tě ďábel bude chtít okrást. In your family, in your marriage. V rodině, v manželství. He will create misunderstanding. Tak vytvoří neporozumění. In that hour, not your wife understand what you're saying. A v takovém okamžiku ani manželka nebude chápat, co jí říkáš. Not your children, ani nobody, děti, nikdo. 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 And if you're fighting for your right then, pokud budeš bojovat o svá práva v takové atmosféře, you destroy everything. Zničíš všechno. You better take the responsibility. Raději přijmi odpovědnost. Say, je mi lito, je mi lito, a řekni, já se omlouvám. Mně je líto. Já se omlouvám. Je to moje chyba. They start praying for them, a pak se za ně modli, that God might open their aby jim Bůh otevřel oči. Maybe hope so they do that before they die. A snad se jim to podaří dřív, než umřou. Než řeknou, tati, víš, loni, jak jsem, to byla moje chyba. After 1 year, po roce, some after takhle. Two, some after některý 10 po dvou, years, some never believe it was your fault. Nikdy it is your fault. Neuvěří tomu, že to byla jejich chyba a all ukazujou, right. To byla tvoje chyba. Fajn, není problém, byla let to moje chyba, ale hlavně ať je mír. You don't fight your right all the time. Nesmíte vždycky bojovat o svá práva. You let God fight it for you. Dovolte Bohu, ať bojuje za vás. Stay in love. Vy zůstaňte v lásce. When the devil has come to destroy something, když ďábel přijde zničit, nobody understands anybody. Nikdo nerozumí druhým. Nobody. Nikdo nerozumí druhému. Everybody see it. Všichni vytváří chaos. Strháme a zničíme. Time flies. Čas letí. Chapter 17, John, verse 12. Jan,
17, 12. In fact, if you read from verse 11. Jan 17, 11. Stop the robbery. Zastavte loupež. Jan 17, verš 11. Devil is a thief. Ďábel je zloděj. Come to steal, kill and destroy. Přišel, aby zabil, kradl, zabil. Make sure your belief is in line with the truth. Ujistí se, že to, čemu věříš, je v souladu s pravdou. Vidím to jinak. Vidíš to jinak? Já vidím jinak. Máš jiný názor? Já mám moje názor. Bible je dobrý, ale... Plundered creature. Už jsi splundrovaný stvoření. Jsem katolik. Jsem baptist. Jsem pravoslavný. Já tohle nevěříme. Je v Bibli, ale ne to nevěří. To není, co věříme. Poor thing. Ubožáci. You're plundered. Jsou splundrovaný. People fight for their doctrine. Lidi jsou ochotní bojovat o svou doktrínu. And die for it. Položit za ní život. Say, but look what the Bible says. A když jim řekneš, podívej se, co je v Bibli. Jsem katolik, jsem Anglikan, jsem pravoslav, jsem letnice, já to nevěřím. To není náš doktrín. Hell has plundered you. Peklo tě okradlo. I don't need to read the Bible, you know. I don't have to read the Bible. Já tu Bibli číst nepotřebuji. I don't must go to church. Do církve chodit nemusím. Bůh je všude. Bůh je všude. Clap for yourself. To si můžeš zatleskat. The devil's rob you. Ďábel tě okrádá. Verš 11. Look at that. A již nejsem ve světě, ale oni jsou ve světě. A já přicházím k tobě, Otče svatý, zachovej je ve svém jménu, které jsi mi dal, aby byli jedno, jako jsme jedno my. Now look at verse 2. 12. Dokud jsem byl s nimi ve světě, zachovával jsem je a střežil ve tvém jménu, které jsi mi dal. A nikdo z nich nezahynul, kromě syna záhuby, aby se naplnilo písmo. Přečteme tohle spolu. Dokud jsem byl s nimi ve světě, zachovával jsem je a střežil ve tvém jménu, které jsi mi dal. A nikdo z nich nezahynul, kromě syna záhuby, aby se naplnilo písmo. In fact, in chapter 15, if it was 15 for us, verš, John, 15, kapitola 15, and I think verse 16, it says, verš asi that, 16. Go ahead. Ne, vy jste si vybrali mě, ale já jsem si vybral vás a ustanovil jsem vás, abyste vyšli a nesli ovoce a vaše ovoce, aby zůstávalo, aby vám Otec dal, oč byste ho požádali v mém jménu. Yes. There are things you can never receive. Jsou některé věci, které nemůžeš přijmout. Unless your fruit remain. Pokud nezůstane tvé ovoce. Jesus said, all you give to me, všechno, co jsi mi dal, I have lost nothing. Z toho jsem nestratil nic. How did he keep them? A jak to všechno udržel? I kept them. Udržel jsem to ve tvém jménu. What does that mean? Co to znamená? I kept them in your presence. Já jsem je držel ve tvojí přítomnosti. All you gave to me. Všechno, co jsi mi dal. The children. Děti. The wife. Manželku. The husband. Manžela. The business. Business. The light. Světlo, the life. Život. My body. Mé tělo. My mind. Mou mysl. All you gave to me. Všechno, co jsi mi dal. I kept. To jsem zachoval. In your name. Ve tvém jménu. I hide them. Schoval do tvého jména. Jesus said, Ježíš řekl. Nobody can take them out of my hand. Nikdo vás nemůže vzít z mé ruky. I hold them in my hand. Držím je ve své ruce. Are you keeping what God has given to you? Zachováváš, udržuješ, co ti Bůh dal? The truth. Pravdu. The revelation. Zjevení. The power of God. Moc Boží. The anointing. Pomazání. The word of truth. Slovo pravdy. The revelation of truth. Zjevení pravdy. Are you preserving them? Zachováváš si to? Those are our treasures. To jsou naše poklady. They are more than money. Víc než peníze. They are more than property. Víc než majetek. They are more than anything. Víc než všechno ostatní. We are the stewards of the mysteries of Christ. My jsme správci tajemství Božích. All you've been taught. Všechno, co jsi byl vyučován. All you've learned. Všechno, co jsi naučil. All you've known. Všechno, co jsi poznal. Are you keeping them? Udržuješ si to? What does it mean to keep? Co to znamená udržet? To retain. No, nechat si to udržet, schovat. To put into the right use. A správně používat. That's what it means to
To znamená něco si udržet, zachovat the right use. A správně používat. Don't abuse it. Nezneužít. Don't misuse it. Neužít blbě. Don't neglect it. Neopomíjet. Don't say, oh, příští rok, já to dělám, já příští rok. Yeah. Neříkat, yeah. Jako chápu, ale odložíme yeah, to na vím, příští vím, rok. Vím, jako, ale, jo, jo, tom, ale, jo, ale já vím, začnu vím. Až za rok. I will do it later, you know. Ano, pozdějc. I know about truth, I know about jo, jo, jo. Repenting from sin. Pravda, to já I vím, know it, jo, I know, but I will do it next year. Příští rok. You are plundered. Hned si splundrovaný. Nations. Národy. Countries. Země. Families. Státy. Businesses, rodiny. Businesses. Církve. Are under heavy plunder. Jsou mocně vykrádány. Arguments, quarreling. Skrze hádky. Debaty. Záště. And much more lack of wisdom. A hlavně nedostatek moudrosti. I have been shocked at lack of wisdom. Já kolikrát utrpím takovou ránu, takový šok, když vidím nedostatek moudrosti. In many Christians, v tolika křesťanech, i v těch, co jsou v církvi roky a roky, they still cannot discern rightly. Pořád nejsou schopní správné úvahy. God said, Bůh říká, my children are destroyed. Mé děti hynou z nedostatku poznání. We have to grow up. Musíme vyrůst. Whatever God has given to you, cokoliv ti Bůh svěřil, you better keep it. Ti si musíš udržet. Put it into right use. Začít správně používat. What do you know? Co umíš? What have you learned? Co ses naučil? What have you been taught? Co tě vyučovali? What have been revealed to you? Co ti bylo zjeveno? Are you keeping it? Zachováváš to? We will do anything for money. Jo, pro peníze, to my uděláme maximum. For property, for this, o majete, for that, o business, la la la. For our reputation. O svou reputaci. Jestli mě někdo očerní, tak já budu. Za cokoliv se popereme. Ale nebojujeme o pravdu. The purity of your soul and conscience. O čistotu tvé duše a svědomí. Christ touched your Kristus se dotkl tvého srdce from your sin. A očistil tě od hříchu. A řekl, keep it. Zachovej si to. He forgave your sins. Odpustil and made you a new creation. Udělal tě nové stvoření. Keep it. Říká, udrž si to. Now you know. Teď už you víš, must be born again. Že se musíš znovu keep narodit. Udrž si to. This love. Lásku. This peace you've received. Pokoj, který jsi přijal. Keep it. Udrž si to. This joy. Tu radost. This Holy Ghost power. Svatého Ducha jeho moc. Keep it. Udrž si to. In keeping it is your life. V tom, že to udržíš, v tom je tvůj život. That ministry. Ta služba. That calling. To povolání. That gifting. Ten dar. If you lose it, když ho ztratíš, you are ruined. Tak jsi zrujnovaný. Because your life protože it is in it. Tvůj život je v tom skrytý. Have you received anything? Přijal jsi něco? From the Lord God od Pána Boha Všemohoucího? Do you care? If it is money, you will fight. Záleží ti vůbec na tom? Kdyby to byly peníze, tak by si bojoval zuby nechty. If it is something babička left for the family. Kdyby to bylo dědictví po babičce. 50,000. The whole family is in court. Celá rodina je u soudu v první řadě 20 let. O 50 tisíc. They have already lost 1 million fighting for 50 tisíc. Už milion prosoudili. O 50 tisíc. What you receive. Co jsi přijal? Keep it. To si udrž. That no man aby nikdo take your crown. Nevzal tvou korunu. Stop the robbery. Zastavme krádež. In your life. Ve svém životě. You are keeping quiet. Ty mlčíš. And all you receive is slipping away. A to, co jsi přijal, ti takhle proudí mezi prsty. Pryč. Slowly. Pomalu. Going. Odchází. Going. Nenápadně. Going. Odchází. Jesus talk about Ježíš the seed that fell along the path. O semení, které padlo podél cesty. And the bird přišel pták a zup. It's gone. Je to pryč. Christ is waiting for you and I. Kristus čeká na tebe a na mě. What I gave to you. Co jsem ti dal? Where is it? Kde to je? Keep it. Zachovávej to. By the Holy Spirit. Duchem svatým. That dwells který v tobě přebývá. If you don't know that Holy Ghost dwells in you. Pokud nevíš, že v tobě přebývá Duch svatý. How can you keep your virginity? Jak asi zachováš to paní? How can you keep your purity? Jak zachováš tu čistotu? How can you keep your conscience clean? Jak zachováš své svědomí čisté? How can you keep? Jak zachováš? How can you stay in God's presence? Jak zůstaneš v Boží přítomnosti? Je to Duch svatý, který nám pomůže v tom zůstávat. Fresh. V čerstvosti. Look at fridge, you know, all the storages. Na lednice, na sklady. Because you know, if you don't put that in the freezer. Ty dobře víš, že když tohle nedáš do mrazáku. Tak zítra ta polivka will be stinking to bude smrdět.
The Holy Ghost is Duch svatý the place we can keep things. Je místo, kde lze uložit věci. And they're kept fresh. Kde budou čerstvé. Somebody say hallelujah. Hallelujah. And they're kept pure. Čisté. Clean and strong. Rizí, silné. Ask to the Lord today. Popros Pána dnes. Lord. Pane. I have wasted so much. Já jsem toho tolik promrhal. I have lost so much. Já jsem toho tolik ztratil. Like the sister was singing. Jak říkala, jak zpívala sestra. You've given me so much. Dal jsi mi toho hodně. You've given us so much. Dal jsi nám toho tolik. God never leave anybody empty. Bůh nikdy nenechá odejít nikoho s prázdnou. As I got saved. Od té doby, and I know God has given me something. Bůh něco dal. His presence, His word. Přítomnost, své slovo. I said this time. Říkám tentokrát. I'll keep this. To všechno udržím. Say young boy, I lost here, I lost there. Jako mladý kluk jsem o leco přišel. Somebody stole it. Někdo mi je ukradl. Hey, where's my watch? Oh, it's gone. Kde mám hodinky? Boty, zuby mi taky vzali, už nemám nic. Všechno je pryč. Všechno je pryč. I said, but this one. Ale tehdy jsem řekl tohle. This new life. Ten nový život. This Holy Spirit. Svatého Ducha. This God's presence. Boží přítomnost. To si udržím. I will let the devil rob me. Nedovolím ďáblu, aby mě okradl. I keep this new life. Ten nový život si udržím. Lose this, I've lost everything. Kdybych to ztratil, ztratím všechno. This joy, this peace, radost, this God's pokor, presence Boží přítomnost, kterou mám. Tu musím somebody udržet. Stand up and postav se a řekni, please, prosím, have mercy on smiluj me. Se nade mnou. For everywhere I'm wasted and ignored. Jakkoliv jsem ignoroval, prohrál to, co jsem přijal. From you. Since the day you touched my heart. Od toho dne, kdy ses dotkl mého srdce poprvé. Od toho dne, kdy jsi spasil mou duši. Given me so much. Pane, ty jsi mi toho dal so tolik. Much. Tolik. You never left me empty. Nenechal jsi mě prázdného. You've sent your word to me. Posíláš day mi slovo. After day, den za dnem. Night after night. Noc za nocí. In every meeting, in every na všech shromážděních, na každé spoken, konferenci jsi ke mně promluvil a poslal jsi anointed, slovo. The power, the touch, moc, your spirit, tvůj dotek, your presence, tvůj svatý duch, tvoje přítomnost, tvoje milosrdenství. Modli se takhle. Modli se za všechno, co jsi promrhal. Promrhané roky. Co ti ďábel dovolil, aby ti okradl. Modli se. Through my own flesh. Skrze tvé tělo. Through my own arrogance and pride. Píchu. Through my own foolishness. Skrze hloupost. By mixing myself with the people of the world. Tím, že jsem se míchal s lidmi ze světa. I didn't stay away from people of the world. Nezůstal jsem stranou. I was locked in the midst of them. Od lidí ze světa, ale jenom s nima jsem trávil and svůj through čas. This sinful friend. A skrze hříšné kamarády. I lost so much. Jsem přišel o tolik věcí. Lord, have mercy. Miluj my se soul, nade mnou, please. Nad mou duší, Bože. I have lost so much. Tolik jsem ztratil. To my own way of thinking and reasoning. Díky mému myšlení, and philosophy, obahám, psychology, religion, and foolish doctrines. Hloupým doktrínám. Let the robbery stop. Ať skončí ta krádež. I want to be the man of God that I am. Chci být Boží muž, kterým mám být. I want to be the child of God that I am. Chci být Boží dítě, kterým mám být. I don't want to lose už anymore. Nechci nic ztrácet. I don't want to be robbed again. Už se nechci nechat okrádat tělem, ďáblem, světem, hříchem, marností, hloupostí. My Lord Jesus Christ. Pane Ježíši Kriste. Cleanse my heart, cleanse očistí my conscience. Moje srdce, očistí moje svědomí. Restore to me all that I have. Obnov mi všechno, co jsem ztratil. This time, O Lord, help me. A já už teďka, Pane, prosím, by your spirit, svým duchem, I keep it. To udržím. By your spirit, tvým duchem, Pane. I keep it. Já to udržím. Come, Holy Ghost, come, přijď Duchu Svatý, prosím, Pane Duchu Svatý. Come, help me. Prosím, pomož mi v tom, Pane, prosím, pomož mi. Keep it, tak, pomož mi to tentokrát udržet. Keep that joy, that peace. Udržet tu radost, the joy of salvation. Radost ze spasení, your presence. That grace to pray, that grace milost to worship, modlit, milost that grace to wake up in the morning ráno, and read the Bible and praise Bible, God and play Boha, Christian music and go to church Pana, cíke, and worship my God. I want it back, I want it back. I'm robbed so much. I take authority right now. Stojím v autoritě. Lord, you gave me authority. You gave me power. I take it. Beru si. I use it. Použij. I no more ignore it. Už ji nebudu ignorovat. I take authority. Beru si autoritu. In the name of Jesus Ježíše Christ, Krista. I bind the enemy. Svazuju nepřítele. I bind the enemy. Svazuju nepřítele. Satan, I bind Satane, svazuju tě ve jménu Ježíše Krista. Přestaň. In the name of Jesus. Ve jménu Ježíše. Bakamora na šonteleria. I take back what belongs to me. Beru si, co mi patří. Kabalora bashara barianda. Ila mashanda la raboria.
Londo sante kaya eleke tula barabara la muagua quarele salabon leno sabala gaboria nere loriando sarian luramande leketosi bramo cabo celere boriana leno shandala rababa ya nere la roho sal che la ramano san e la moshale nere siara Ori kabana la baba mori baneria. Loro moshabra. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Olo moshaba balareanos. Lero no shala banere boria. Thank you, Master. Blessed be your name. Blessed be your name, Lord. We bow before your table today. Skláníme se před tím stolem, Pane Ježíši Kriste. Prosíme tě, posvěť chléb a víno. Dnes, Pane, tak jak budeme přijímat tvoje tělo, pomož nám, Pane, svým duchem, svou přítomností, svým mocným jménem, ať se naučíme zachovat to, co jsme přijali. Ať si vážíme toho, co jsi nám dal. Do svých životů. Abychom už nedávali místo ďáblu, aby nás neokrádal v biznise, ve zdraví, v rodině, v mysli. A skrze různé cesty, které nám má nás okrádat. A jsou zavřené ty cesty. Hněv, hořkost, zášť, neodpuštění. Všechny cesty jsou zavřené. Zavíráme ty cesty. Lord, purge our conscience. Očisti naše svědomí, Pane. Očisti nás. Help us to love our enemies. Milovat nepřátele. And bless them. A žehnat jim. That we give no chance to the enemy. Abychom nedávali příležitost nepříteli. Help us to live in peace with one another. Abychom žili v míru jeden s druhým. That we give no chance to the devil to harm. Nedávali ďáblu prostor nás okrádat. Come, Holy Ghost, come. Přijď, Duchu svatý. Obnov nás a skrze nás. Pomazání. Veď nás do Božího přítomnosti. Pomož nám zůstávat v Boží přítomnosti. Dnem i nocí. Chybná rozhodnutí, volby. Špatná rozhodnutí. Buy when you need to sell, selling when you need to buy. Když koupíš, když jsi měl prodat, nebo prodáváš, když jsi měl koupit. Wrong choices. Špatné rozhodnutí, špatné volby. Every cloud of darkness. Každé mračno temnoty over your life. Nad tvým životem. Following you around. Které za tebou chodí a ovlivňuje tě. And got it to wrong things. A vede tě k chybným wrong decisions. Věcem a špatným rozhodnutím. Hey, hey, hey. Satana, I adjure you. Satane, nařizuju ti. Stay away. Dej se stranou. Ve jménu Ježíše. I bind you. Svazuju tě, Satane. In Jesus. Ve jménu Ježíše. Stay away. Drž se stranou. I break your cloud. Já ruším ten oblak. Over the minds of God's children. Zmyslí Božího lidu. Every spell cast of a God's children. Všechny kouzla začarované Božími Boží děti. Ať se rozpustí. Ve jménu Ježíše Krista. Angels of God, draw near. Boží, přijďte blíž k Božím dětem. And guide them to the path. A veďte děti Boží na cestu světla a života. And strengthen them to preserve and to keep. Posilněte je, ať zachovají a udrží. Oh. Všechno. God has blessed in their hands. Co jim Bůh svěřil do rukou. In the name. Ve jménu Ježíše Krista. Be blessed, my buďte požehnaní, bratři, sestry. Ať vám Bůh pomůže a obnoví. Vrátí vám to, posilní vás v duchu. Jste byli schopní zachovat, co vám dal. Ve jménu Ježíše. Amen. Amen. Zachovávají se ty věci primárně v duchu. Duchovně na kolenou. Modlitbách, Boží přítomnosti. That's where you keep things. Tam ty věci udržíš. God bless you. Bůh vám žehnej. Try to be here on Tuesday. We are here. Zkuste přijít úterý. Bůh vám žehnej. Lord.